Základní umělecká škola Roberta Schumana v Aši využila úterý 1. dubna k uspořádání aprílového koncertu. Zcela zaplněný kinosál a koncertní sál v bývalém ašském kulturním středisku byly důkazem toho, že se škola snaží dělat svou práci co nejlépe. Ředitelka školy Pavla Hošková zahájila příjemný večer se svou nerozlučnou společnicí Anou Pokornou. Na řadu přišla jak pěvecká, instrumentální, dramatická, tak kombinovaná vystoupení. Po společné produkci učitelů umělecké školy se diváci přesunuli do 1. patra, kde na ně čekala rocková instrumentální kapela End of Scream. Mladí hudebníci museli pro velký úspěch přidávat skladby. Žertovný podvečer pobavil více než 100 lidí a ukázal, jak dobře může škola fungovat.